Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s novým dílem z hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Necroids. My jsme toho na streamu stihli relativně dost ve smyslu toho, že jsme toho dost začali. A něco jsme si nechali i tady na video. No něco, docela dost jsme si toho nechali na video, takže na streamu byla dobrá zábava, volná zábava, hezky jsme se bavili a veškerou práci jsme nechali tady na video, no. Hele, předně, menší recap, rekapitulace, Empire Sprawl jsme vytáhli, už nejsme v mínusu, takže technologie jsou super levný, tak jedeme nahoru technologicky naštěstí. Jedna věc, druhá věc, máme volný Civic, vyzkoumali jsme vzácnou, byla to vzácná, nebyla, nevím, technologii, která nám umožňuje přidat naší říši další Civic bot, takže na to se mrkneme. Dále spousta tady administrativy na planetách, to je taky super. Máme furt problém s populacema, furt někde je nedostatek specialistů, někde je přebytek dělníků, no je to bordel s těma populacema. S otrokama upřímně nebaví mě moc hrát za otrocký říše nebo národy, je s tím trošku moc práce zbytečně. Roboti jsou jednodušší, to vám povím, ale jestli chcete začínat Stellaris, tak možná roboti, jestli možná, a tam jsou zase jiný takový záludnosti, ale patří to k těm jednodušším asi rasám, nemáte tolik problémů. Dále co? Dále jsme ve válce, ale to bude trošku komplikovaný. Takže, válka. My jsme technologicky docela pokročili. Já teda naháním bitevní loď v technologii, jo. A ne jí tady objevit. Furt mi to hází, už jsem vyzkoumal teďka spoustu levných technologií, abych resetoval ten seznam. Dokonce máme na výběr extra technologii. Jsme taky vyzkoumali, ale prostě nic, bitevní loď není. Náš spojenec má ovšem bitevní loď, Hydařani mají bitevní loď, máme ji i ve federační flotile. No ale zpátky k válce, ve skutečnosti vedeme dvě války, ta druhá se tak nějak jako s tomu přidala na závěr streamu. Takže, jak jsme říkali minule, X-Ldařani, s nima jsme teďka ve válce, na ty jsme chtěli zautočit. Oni bohužel těsně, nebo oni postupně, jak jsme o tom začali přemýšlet, asi mě stream snajpovali, asi odposlouchávali stream, protože se to doslechli a vytvořili defenzní pakt tady se Sandařanama. Což mě jako zase na druhou stranu tolik netrápí, Sandařani nejsou nějak jako silní, jsou patetičtí vůči naší flotile, teda teďka oni byli inferior, možná ekvivalent z počátku, když jsme začali, když jsme vyhlásili tu válku, ale já jsem hodně začal vyrábět křižníky, takže tam jsme hodně pokročili. Každopádně jsou ve válce a oni mají jedno území zde a jedno území zde spojené červýma děrama. Takže tady si s tím budou muset poradit naši spojenci Hydařani. Mají k tomu tady k dispozici federační flotily. Tohle je jedna z těch flotil, která stále není, to je furt upgrade, jenže ono to tam dává moje technologie na upgrade. Protože některé ty technologie já mám pokročilejší. Proč to neupgrade pancíře do prčic? To má jenom dvojkový, já mám čtyřkový už, ne? No jasně. Ježišmarja. No, radši nekoukat. Dobře, ono to tady chce nějaký upgrady na těch flotilách, ale to je jenom za 95 alloys. To rozhodně nebude upgrade pancíře. Tohle už máme lepší. Tohle máme lepší, štíty máme lepší, tohle myslím, že taky už, nevím jak to tady funguje, to je to docela slušný bordel, každopádně my jsme ve vedení naší federace teďka aktuálně, hele, vylevelovali jsme dokonce, takže to je super, proč je to uzamknutý? Our federation is before we unlock this level. Jo, to je skvělý, no ale my to ne, jo, my levelujeme, jo, my levelujeme, já jsem si, jo, my máme maximum XPček teďka, 10 XPček dostáváme, já jsem si právě chtěl podívat, jestli můžeme nějakým způsobem, máme dvě federační flotily dohromady zhruba tak 8,5 tisíce, ani ne, jestli můžeme nějakým způsobem tady něco s tím udělat, konstrukce flotily všichni, to je jasný, to nechme bejt. Následovnictví je rotace,
jestli chceme rotaci, asi jo, asi necháme rotaci. Oni souhlasili se vším, co je tady tohle. Tenhle zámek. Tenhle to je... nebo ten zámek určitě je něco jiného, ale to je ta centralizace, že jo, myslím, že. No, to je medium, to je low, to je high. Ale oni mají plus jedna tady, že jo, podporu, plus 11, tady mají plus 20, oni souhlasí tak nějak se vším, teda s tímhle ne. To je zajímavý, přitom jsou silnější, že s tím nesouhlasí. My bychom mohli dát centralizaci federace na nižší úroveň, z minimální na nižší, což by nám přinese zákony, který umožňujou, počkej, fleet contribution, medium, to přemění rovnou na medium. No počkej, ale teď to nechápu teda. Protože když změníme z tohohle, z minimal na low, tak nám to bude dávat měsíční cohesion, tu soudržnost minus jedna. A změní to fleet contribution na medium, což medium bude dávat cohesion minus 0,5, takže to bude jako minus 1,5 cohesion, protože my máme jenom 1,25. To je docela blbý. S tím si možná tady radši nebudeme zahrávat, ono tady není jinak nic moc. Vyhlášení války, většinový hlasy, jednohlasný. Já si myslím, že to dáme na většinový, protože jednohlas mě může docela potopit příště, ale jak to funguje, když máme jenom dva členy, to nevím. To nemůžu? Jo, já musím dát low, já musím dát centralizaci na low. Tak to zkusíme, uvidíme, když tak to bude bordel. Yes. Ano, puste to, odhlasujte to. Ano, výborně, zapauzujte to. Ne, to jsem nechtěl, sakra, nechtěl tu válku. Takže teď budeme mít minus, ne, je to jedna, OK, takže se to ono to odemkne, ono to neaplikuje rovnou ten zákon, jenom mi ho odemkne, OK, dobrý, už jsem doma, po roce jsme se zase vrátili ke Stellaris a už jsem doma, dobrý, se federaci jsem hrál jenom jednou DLCčko, takže trošku vydržte, už se do toho začínám trošku zase vracet, tak a separátní dohody zakázá, oni nechtějí povolit. Dáme tohlensto, jasně, dobrý. Víc do toho hrabat nebudu, ještě než to spustíme, pojďme se podívat na ten Civic. To bude stát, ale to já mám takový pocit, že stojí influence, že jo? Jo, to stojí 250 influence, tam to nemáme. Já jsem teďka claimoval soustavy kvůli válce, takže to teďka nemáme. Ale vybereme si tam rozhodně něco, tak si to bude muset počkat ještě, bohužel. To tady bude svítit, to mě bude trošku vadit. Tak a jo, válka. Jedna flotila je zde. Respektive jsem zde měl dvě flotily, ale já jsem je pak spojil, protože jsem zjistil, že oni mají relativně silnou flotilu zde. 11,5 tisíce, to je pěkně hnusný. Tady nakonec jim zůstala jenom 12-stovková, takže to přejedeme. Chrlíme tu křižníky, jeden křižník za druhým, už se blížíme teda naší naval capacity, kterou jsme hodně navýšili od minula. Tady máme další křižníky, pravděpodobně to vyšleme sem. Tady budeme potřebovat hodně podpořit naši flotilu. A pravděpodobně i tohle pošleme sem. A tady budeme muset vyrábět další, hned jak budeme mít další Alloys, protože nemáme, takže já jsem rozjel masivní produkci Alloys na našich koloniích. Upgradujeme taky ty Alloy Foundries, abychom měli víc, ty nás stojí mouty nás stojí a moutu máme plus 14, to je hezký. Jo, jenže já tady mám už 6 volných pracovních míst a jo, jenže 6 volných pracovních míst klerků. No nic, upgradeujte to, oni si to nějak přeberou. Takže to je jedna věc, pozici tady nechám volnou, to se s tím nedá teďka nic moc dělat. Máme tu jednoho dělníka nezaměstnanýho. Hele, energy kredity. Moc flotily, moc nových budov, moc nových populací, to znamená obrovský náklady na energy kredity. Musíme to okamžitě tady co nejrychleji
rozjet. Jo, vidíte to. A já tady udělám Energy Grid, protože ten mi přidá jak práci technika, tak 15% Energy Gridů od techniků. Což je super, takže to tady vybudujeme. Tady už jsme přeměli nějakou další planetu taky na Gaia svět, pomocí toho našeho reliku, který jsme odhalili. Tady je obrovská kriminalita, což je docela nechutný. Já bych tady měl asi takhle dát job na, na tohle z toho. A tady mi totiž chybí specialisti, no. Tady je to špatný se specialistama. Tady mi chybí, takže tady nemám jak co upgradeovat zatím. Už jsme vykoumali mimochodem roboty, takže můžeme dělat roboty. Ale zatím to dělám jenom na určitých planetách. Pravděpodobně to uděláme tady, tady máme dost soustav. Takže tady postavíme Robot Assembly Plant. Máme tady jednoho dělníka. V Robot Assembly Plant pracuje někdo? Robotists. OK, tady teda zatím postavíme tohle, děkuju. Na kleku máme zase 6 volných specialistů, že jo? Ne, 4 klerky a 2 specialisty. OK. Dobrá. Jak se tady tvoří populace? Je na řani. To jsou jediní naši otroci, kteří můžou pracovat i jako specialisti mimochodem. Myslím, že jediný. Pojďme se podívat. Ne, ještě nula baulani. Každý, kdo má indentured servitude, tak může pracovat jako... a jastůní to mají. Naše podrasa. Takže ti můžou pracovat jako specialisti. Ale všichni shuttle slavery nemůžou. Full citizen má jenom tihle roboti, jsou servitude. To jsou naši roboti? Jsou naši roboti. OK. Ugh. OK. Jaký mají práva? Servitude. Migration, colonization, living standards, servitude, population controls. Happiness. Roboti jako happiness? To je divný, ne? Military service exempt. Můžeme je použít? Můžeme asi. Dobrá. Oni mají 2 trade pointy zbývající. My můžeme vytvořit nový template. Ha. Zatímco Pops Assembly Speed. Tyjo, když dáme Pop Assembly Speed, tak to bude docela... Ach jo. Robot Upkeep. Hele, dáme Assembly Speed, Robot Upkeep. Levní rychlí roboti. Tak, create template. Vytvoříme a apply template na všechny tyhle ty dvě populace. Zatím to nás bude stát 1700 engineering. Takže to vyzkoumejte, děkuju. Dobrá, takže jdeme dál, počkej, na planetách jsme chtěli dělat nějaký věci. Tady máme jenom 2 housing, tady je to špatný z housing, a je tady málo distriktů, tady nebudu stavit ty roboty. Já ty roboty chci stavit jenom na planetách, který mají, a vyupgradujeme tohle, který mají hodně distriktů, protože tam se, můžeme upgradenout tohle, plyn, máme jenom 2 navíc, co, to je málo. Ale to nevadí. Asi to tady hodíme. To nám dá hodně energy kreditu. Pojďme to upgradeovat. Na Fatisu tady máme jednoho nezaměstnaného a 5 volných pozic, kterých specialistů, no to je hezký. Tak pojď mi tady hodit minerály. Kde jsme tady? Na Prkeke. No ty specialisty tady prostě, počkej, kolik je tady? Ježiš, tady je distriktů. Tohle. Tak. Tady je taky docela dost distriktů. Tohle a tohle. Tak, výborně, to bychom měli takhle asi zase administrativu na chůku zajetou. Máme jenom plus 1 jídlo, ale to nevadí. To spotřební zboží je furt takový nízký. Takže, to jsme ve válce. What? Co to bylo? Za zvuk? Nevím. Snad nic závažného. ve válce jsme aktuálně... Zde z nějakého důvodu máme větší exhaustion, nevím. Vedeme válku proti X-Ildranům a defenzivnímu paktu tady, který mají se Sandarskou ligou. Hydařani se k nám přidali. Zatím, jo, oni prohráli... Jo, oni prohráli 2 bitvy asi. Hydařani.
Jesus, ok. Spojenci teda, to jsou spojenci. To je jedna válka, no jenže pak ke konci streamu nám vyhlásili druhou válku, respektive našim spojencům. Omni Prime Intellect vyhlásil válku Hydařanům a jakožto spojenci jsme se samozřejmě nechtěně a automaticky přidali. A Omni Prime má jako vazaly Janařany, takže ty můžeme ještě taky tady asi dorazit, možná. Tohle to bychom mohli dorazit, jo. Tady je problém, že tady jsou pitokové už. 114 000 flotila. Já bych rád klejmoval tenhle zbytek jako soustav, jenže on ten claiming už je, není drahý náhodou, když je ve válce. Myslím, že asi ne ještě, ne? Nebo, ok, hele, zkusíme to naklejmovat. Něco minimálně. Tady tohle určitě. To je 80 a tu planetu už nemáme. Proč nemáme? Jo, ta se 60, jo, zbývá 20, ok. Tak tohle naklejmujeme zatím. Tak a tady se bude činit teda flotila Pepíka, 6 křižníků, 14 destroyerů, by si tam mohli zajet. Myslím, že by to nebylo špatný. To tam je, no a tady bohužel asi přijdeme o, tady přijdeme o flotilu, pač já jsem zajel moc hluboko a dostal jsem se tady do slepý uličky, jsem chtěl dobít ty největší stanice, které jsou tady v blízkosti, protože, co, jak to budeme vést, my máme naklejmováno tyhle ty soustavy, zde a zde, tyhle ty, takhle a tady bychom si to brádili na ty rimu, že jo. Tohle to už je drahý, to je 100, 140, to už je moc drahý, to samý máme podobně zde. Tyhle ty soustavy naklejmovány, jo, takže to, když si dobijeme, skončíme pak válku, tak já budu spokojen. Problém je, že my jsme, jak jsme tady zajeli s touhle flotilou Kristiánovou, dozadu trošku je podsuchaná, no, tahle destroyer je téměř zničený už, ten, ty bláho, tenhle je bez pancíře. Tak nás tady vyhmátla tahle ta jejich největší flotila. Oni mají bitevní lodě, oh no, okay. A rovnou. 5 bitevních lodí, děláš si srandu, 5 bitevních lodí, 7 křižníků, 8 destroyerů a 9 korvet proti jednomu karavanskému křižníku, 8 našim křižníkům, 10 destroyerům a 10 korvetám. No, 7900 síla proti 11,5. Nemáme šanci, nejspíš to nepřežijeme, respektive teda Kristián. Budeme se muset stáhnout, já zatím teda asi budu se pokoušet bránit tady na téhle planetě, nemá smysl zdrhat, protože to je opravdu zbytečný, tahle ta flotila, uvidíme, co bude dělat. Pluje dál, takže station is under attack, jo, oni útočí zde. Tak to bychom tam mohli poslat tuhle flotilu už, ona se stále upgradeuje, to je... Počkej, jak upgradeuje? Neupgradeuji, jo, ona nemůže už mít další. A, ok, počkej, to je jednoduchý. Tu korvetu dáme do háje. Táhni špíno. A vyřadíme tady jeden křižník. To je jenom jeden křižník? To je jenom jeden křižník. A, ok, easy peasy. Tak, máme přesně 100 fleet power. 13 000. Hurá do útoku. Charlie. Počkej, Charlie? A jo, Charlie. Já mám ještě jednoho admirála, teďka jsem najal nově, ale ten je takovej... jako on je částečně silnější, ale částečně ne. Takže... Uvidíme, jak to půjde. Tak, tady nám jedou flotily, další křižníky. Spaceport, to mi útočí. Tady to je nemilost. Ano, to zautočili na Japon. A oni jedou dál. OK, oni si to jedou dát dál dobít. OK, výzkumný institut, to si musíme nechat místo na planetách a postavit to tam. Hele, gamma laser za 16 000. Pokročilé... Dáme gamma laser nebo pokročilé role? Dáme pokročilé role. Pojďme trošku to vylepšit. Tak, to jsme zničili. Ta flotila byla zničena? Ta flotila byla zničena, respektive jednu korvetu, jeden destroyer jsme zničili. Tak, super, nějaké poškození, žádné, to je krásný. Teď můžeme se vydat na tuhle tu planetu, respektive do téhle soustavy, kde je planeta a kde je základna jejich vesmírná. Možná je přilákáme zpátky tu flotilu. A tady je planeta Tundra, no, dobrá.
Tak pojďte sem, kde já mám naše výsadky? Zde generál Démon, který se snažil na streamu vyvolat vzpouru v našich řadách, ale to se mu nepodaří. Tady je malá posádka, nicméně já bych byl pro na Fatisu naverbovat pár armád. Otrocké armády? Ne, dáme normální soranský armády. Máme tři soranský legie, nebo divize. Tak, modifikovali jsme naše roboty. Ano. Útočím nám na spaceport. Ano. Jsem zvědavý, co budou dělat dál. Tady tu, přes tuhle stanici se jen tak jako nedostanou. Jako mohli by. Ale míří sem další lodě, takže... Takže pravděpodobně bychom mohli to přečkat, nebo pravděpodobně si netroufne, uvidíme, no. Tak, Charlieho flotila. Vymaže tohlensto. Skvělé. Tady je další flotila, pozor. OK, 5000. Pojďme ji vymazat. Tady. A ty by ses mohl vydat na dobytí téhle planety. Tady máme už nový křižník další, takže sem. Já potřebuji ale posílit tuhle stranu. No, takže zde potřebuji vytvářet další křižníky. Tradice další. Tak, výborně. My můžeme dokončit něco? Nemůžeme. Já to mám rozjetýho víc teďka. Začali jsme dominaci. Mně by se líbily ty enforcery, protože na některých planetách máme problém s kriminalitou a nedostatkem populace, takže to by bylo fajn, navíc by to odemklo tohlensto, což nám může, což můžeme vyhlásit edikt, vyhlášku na prodloužené směny, a což mi připomíná, nevím, vždycky, když si to přečtu, prodloužené směny, tak mi to připomene Frostpunk, kde těm lidem, jak tam pracují, tak můžete zadat prodloužený směn. Vždycky prostě. Otrokům a dělníkům můžeme, nebo vyhlásit prodloužený směny a otroci a dělníci budou mít, budou o 5% výkonnější. To by šlo, já jsem pak rozjel harmonii, protože to bylo docela fajn, tady tyhle ty věci. Ale dále, počkej, tohle z toho, jo ne, to je... To se týká jenom defenzní války ovšem, jako my jsme technicky vzato v defenzní válce s těma Omniprime. To jako jo, tam jsme. Ale ta se nás moc týkat nebude. Nás osobně nejspíš. Takže... Protože to je, zatímco válčíme v obrané válce s další říší, rychlost stavby lodí je zvýšena o 33% a nadále rychlost střelby je zvýšena o 15% pro lodě, které jsou uvnitř našich hranic. My máme útoční války, takže to se nás moc netýká. Tady je co? Stabilita 5%. To je špatný asi. Adaptabilita, defense army, to je zase defense. Free building slot, to ještě úplně nechci. Přesídlování, ale dáme tohle. To se mě teďka docela hodí. A pak tohle, což se mi hodí vždycky, takže to je dobrý. Tak jak to vypadá tady? Hele, oni se vrátili. A plujou pryč, takže nás úplně minuli. Nechtějí se pouštět do křížku s náma. Jo, my jsme dobili tohle, výborně. Pepik tady válčí, to je skvělé. Pepiku, pojď sem a pak se vrať sem, děkuju. Tak. A tady bude... Větší bitva a oni se snaží zdrhnout, šmejdi. Můžeme je v oběd? Asi nepůjde, co? To asi nestihneme. Ne, oni už jsou v FTL. Studie dokončená. A bitevní lodě stále nejsou. Oh! Edikt, co to je? Je to edikt? Jo, edikt. Jsem říkal na streamu, že mě štve, že tady u tělen z těch, když máte třeba vyzkoumat něco a ono to má odemknout edikt, tak vy nevidíte, jestli ten edikt budete kupovat za influence, za energy kredity nebo za něco jiného. Takže to tam není napsané. Že tam je jenom napsáno,
Edikty se odemykají za suroviny jako například influence. Jasně, ale některý se odemykají za jiný suroviny, tak jako, že by tady mohlo být napsáno, za co to budu odemykat. Protože jestli to budu odemykat za influence, tak mi to teďka k prdu, protože ho stejně nemám dostatek. Civilian Fabricators. To by se hodilo, můžeme zvednout produkci tohodle, to dokoumáme už. Quantum rakety, já teďka aktuálně rakety nemám. Tady bude problém, jestli se spojí celá ta jejich flotila, tak to bude docela pak šajíze pro mě. Ale tohle to už míří... Zpátky zase? On tady hlídkuje normálně, to je šmejt. No, možná si mě všiml teďka. Tak, to jsme dobili. Výborně, by chtělo vychytat někde jeho flotilu, aspoň jednu, nějakou takovouhle třeba. Ale to bude těžký. Tady má taky něco ještě 2500, to je hezká flotila, ale já nechci zajet úplně sem, to bych tady nechal volno. Pojďme to dobít tyhle věci. Spojit tohle s technologie. Shipfire rate, to se hodí. To se vždycky hodí. War Exhaustion Gain, teď se nám to hodí. Claim Influence, to se nám hodilo předtím, bohužel. Rivalita vyhlášená, Omni Intellect Prime. Já vám taky vyhlásím rivalitu, to nám bude dávat Influence. A ještě vám, já to vždycky zapomínám, že to dává Influence. A můžu vyhlásit rivalitu těmhle? Díky. To by nám mělo dát hodně Influence teďka. Tak, my tady jedeme... Už na streamu jsme tady vykopávali ještě jednu poslední vykopávku, archeologické naleziště, co jsme našli. Byl docela zajímavý příběh, tak v tom pokračujeme. Další záznam prvního důstojníka Itara. Konfrontoval jsem Zarblu, což je vrchní inženýr, oni se ztroskotali na nějaký planetě a byl tam docela masakr, spoura a blablabla. Mrk je teda stream, když tak. To byl docela dobrý tady takový malý příběh. Konfrontoval jsem Zarblu ohledně podprostorového transmiteru. Ukázalo se, že jenom dala dohromady nějaký bordel a volný kabely do prázdného kanistru od paliva. Není ani skutečný inženýr. A ne, Pirvax. Pirvax je jeden z posádky, který byl těžce zraněn, přišel o, myslím, že celkem 3 vedlejší končetiny a o 11, ne vlastně 12, celkem o 11 původně, ale pak přišel o další oko. Celkem 12 očí přišel a 3 končetiny vedlejší, sekundární. Takže ten je na tom hodně špatně, no. A Pirvax teďka ztrácí tekutiny ze svého mezotoraxu. Jistě už brzy zemře, jak mu závidím. No, to o něm ale říkají už strašně dlouho, že brzo zemře. Tak, influence, 3,5 máme. Ono se to možná srovná na konci měsíce, stejně jako ostatní věci. Takže tady musíme pozorovat tohle. On tady normálně fakt jako pendluje, možná sem tam, uvidíme, jak moc. Tady dáme dohromady tuhle flotilku. Hele, tady 2700 plus je tu 8600 základna. To si sem netroufne. Možná. Uvidíme, co dělá. Možná jo. Já už chci to cestování skrz ty skoky. To je nejlepší záležitost. Kde jsme? Tady jsme. Irgel. Tady Pepikova flotila míří na Umik. Super. A, ty se vydali dál. OK. Když bychom teďka s Kristiánem, počkej, můžeme opravit už flotilu, ne? Jasně, můžeme opravit. Když bychom se vydali sem, a on se vydal sem, tak jsme v háji, tak bychom museli jít zpátky. Když by se vydal dál na Elamir a my se vydali sem, on pak se stihne vrátit sem, my se stihneme vrátit sem, on půjde sem a my bychom teoreticky mohli stihnout sem, on půjde sem a pak bychom tady byli zamknutý. To by nešlo. Si říkám, jestli by to šlo nějak v oběd ho. Ale asi ne. Tohle bychom mohli vychytat. Oni se tady nějak zlukuje. Bychom mohli zkusit vychytat tuhle flotilu. Tak, Civilian Fabricators. Vy, joudové, dejte mi sakra bitevní lodě už. Do prčic, to je fakt smůla na tohle. Oh, tohle je nový.
Není to nový, nebo minimálně od minulýho DLCčka je to nový, si to moc nepamatuju, tohle jsou technologie, ok, to si vezmeme. Plasma thrustery, to bychom taky potřebovali, ale Alois teďka výstup budeme potřebovat hodně, tady máme už taky nějakou flotilu, tady jsme silní docela dost, tady mi produkujte další křižníky, děkuju. Tak. Tady pojedeme dál, to bojuje Pepiková flotila zde. Jo, jenže tady já budu potřebovat vybudovat... vybudovat armády. Jak se liší tyhle dvě armády? Cenově je to stejný, ale Jastunská je, nebo Janarská je prostě slabší. Takže ji nemá smysl jako dělat, že? A Otrocká, ta je výrazně slabší, teda tyhle jsou silnější. Mají... To je docela dobrá otrocká armáda. Jo, údržba je jeden energy credit, tady je půl energy creditu. Ovšem, oni mají 200 zdraví, 200 morálku, tyhle mají 200 zdraví, 150 morálku. A poškození mají 2,775,5 a tihle, tahle otrocká armáda je dobrá. Hele, postavíme nějaký divize a pak tyhle ty otrocký armády. A tady postavíme na Jánu... Nubaolská otrocká armáda. Ale jsou k ničemu Nubaolani. Pojďme tuhle otrockou armádu. Uvidíme, oni tam nebudou mít moc na té planetě asi. Příliš mnoho. By mě zajímalo, jak to udělá ta hra, protože ta planeta se jmenuje taky Trimitrimi. On tady nebude mít velkou obranu, no, to bude stačit těch pár divizí. Tak jo. A musíme počkat na influence, abychom to mohli naklejmovat taky. Dobrá. Oh, míří sem. OK. Začíná být trošku nebezpečný. Tady přiřadíme volného. Počkej, k čemu ty velíš? Wait. Čemu ty velíš? Jo, já jsem ho dal do té federační flotily vlastně. OK, tady musíme najmout novýho admirála. Pravděpodobně tohle hull points, weapon damage, jasně. Admirál Donten, vítejte na palubě, admirále. Budete velet těmto sedmi křižníkům v soustavě Takvan. Budete bránit soranské hranice před vpádem tělen z těch X-Ildaranů. A je, nám zemřel vědec, co? Ne, a zrovna inženýr. Ne, society, OK. Budíč mu země lehká, musíme najmout nového vědce. A tím vědcem bude... Oh, research speed, survey speed, anomaly research speed. Tenhle je sakra dobrý. Zase Donten. Ty jména jim tady nějak zase moc neto. Tenhle je mladší ale. Už 14 let. Ale ten má research speed. Tak, to je další věc. Já počkám asi, až budou postupně umírat a pak vyhlásíme edict, education campaign, což znamená o 25% rychle, růst zkušeností pro naše vůdce. Tady je Fleet Supremacy, což by bylo fajn, ale stojí to influence, to já si teďka nemůžu dovolit. Co si ovšem můžu dovolit je Focusing Crystals, Energy Weapon Damage, to dáme, a senzory, to dáme taky. Mouty myslím, že můžeme taky dovolit, těch máme 1700, ale nevím, Explosive Construct Special Missiles, to nemáme, to nepoužíváme, my používáme tohle... Kinetic Weapon používáme, ne? Tohle jsou Kinetic Weapon. Railgun. Kinetic, jo. OK. Je to napsaný tady? Jo, je to napsaný tady. To neviděl. Dobrá. OK. Dobrá, tak to by bylo. Ty kráso. Tady, hele, počkej, válka. Bitva. Oh, ještě technologii, ať nestrácíme čas. Tady se nám už začínají nabízet nový zbraňový systémy, ale já chci Hyperdrive 2 a Hyperlane Registrar, co to je? Jo, Starbase Building. A co to dělá? Research Station Output by byl taky dobrý. Mám rád tohle z toho. Já stejně ty protonový launchery nemám na co dát ještě. Tak, velká bitva. Velká bitva.
se tady formujou, zkoušejí různý formace, co to mají? Dva křižníky, 11 destroyerů a 47 korvet a je proti našim 17 křižníkům a 16 destroyerům. Jdeme na to. Piu, piu, piu. Jak se to... screenshot, to jsem nechtěl, já jsem chtěl zdát full screen, a už si to nepamatuju, jak se to dělá. Nebo spíš schovat tu UI. Oh wow, jsme docela přejeli, no taky měli poloviční flotilu, že jo. Dobrá, studie dokončena, nová technologie, exhaustion sníženo, krásný. Oh, další genová modifikace, diplomatická tíha, Grand Embassy, to můžeme upgradeovat, Heritage Site, taky, to nemám tyhle budovy. Administrativní kapacita plus 5%. Máme tohle, co to se bude hodit, protože zabereme nový území, to nám hodně zase zamíchá tím sprawlem. Takže jsme zničili flotilu, Charlie vylevloval. A počkej, a kde máme zprávu, tu jsem odklikl? Já jsem blbec, okej. Okay. Jsem si chtěl podívat, jak jsme na tom. Zpátky na opravy. Tady probíhá co? On si to dobil zpátky a jede domů. Kurně, já jsem možná mohl... Víte, co si tak říkám? Metalurgisti. Corvette build speed, quantum missile, mining station output. Šup, něco rychlého, mining station output. Víte, co si říkám? Že bych mohl odjet. Projet tou flotilou... On je problém, že pak bych musel obět celý naše území, abych se dostal zase zpátky sem a mohl pokračovat tady ve válce. Ale že bychom mohli se spojit s touhle flotilou. A tuhle... Oh no, my bychom to mohli projet a uzamknout tuhle flotilu. Oh yes. Počkej, probijem se skrz tohle? Probijem se. On se posílá další flotilu. Teď mi to napadlo. My bychom se mohli probít a hnát tuhle flotilu před sebou v podstatě. Jdeme. Jak jste na tom? Potřebujete se nutně opravovat? No, nějaký destroyery jsou poškozený docela nutně. Počkejte tady. A zautočíme okamžitě na tu flotilu, jestli oni sem... Ještě to zase nefunguje do prčic, tohle je to furt zabagovaný. Ne, oni se stahujou zpátky k téhle stanici, což... Jo, oni zdrhli, počkej. Ty jsou ale Brutus... Rychle tam, zautočte. Rivalita Sandarské ligy. Můžem dát dalšího rivala Sandarskou ligu? Bude to? To budeme mít takovýho influence. Hele, pičkej. Ty letěj sem. Rychle dělejte. Kristiáne, dělej. Manévry. Taktický přesun. Problém je, že mi bude muset bojovat na těch soustavách, to nás bude zdržovat. On tam nemá inhibitory. Nebudeme muset bojovat, my je prostě přeskočíme. Objedeme je. My se nebudeme pouštět do soubojů. Možná bude snazší bojovat. Oh no, on má rychlejší flotilu. Oh no. Teď záleží, jak rychle Charlie dokáže zničit tohle. Charlie, rychle. Christiane, žav to. A study has been completed. Tady bude dobrý, to je málo. Máme malý náskok. Artisan output. To je dobrý. Gamma laser. Počkej, dáme tohle z toho. Potřebuji ekonomiku vylepšit. Bitevní lodě, děkuju. Dejte mi bitevní lodě, prosím. Tohle taky se bude hodit. Ne, sem. Sem. A sem, rychle. To bychom mohli stíhat. Dělej, Kristiáne. Technologie dokončena, administrativní kapacita. Fleet Command Limit, to se mi teďka docela hodí, upřímně. Morálka armády. Leader level cup plus 1, to by se hodilo.
To se hodilo předtím, než mi teďka začnou chcípat vědci. Protože dlouho se trvali na 6. úrovni, aby bylo lepší je posunout na 7., aby měli víc zkušeností. Okay. Dáme Fleet Command Limit. Teď můžeme mít větší flotily. Už tady počkej, nalákáme je. Ne, vy ještě nejeďte. To bude velký boj. Rychle na hranice k Hadaru. Oh shit. A tady máme... Tady bude Kristiánova flotila a ty přijeli už a jdou po nás. To znamená, že ty pojedeš hnedka sem. Nepojedeš ale do středu a zůstaneš tady. Tak. To bude boj. Jesus. To bude boj na streamu. To budeme pokračovat tohle na streamu, my jsme už toho natočili až. Válka je velmi napínavá konečně. Konečně máme o co bojovat. Já si tady ještě naklejmuju tohle a Hydařani dobili tohle. Já nevím, jestli to mají naklejmováno. To by tady teoreticky neměli mít, ne? Vicen. Je to tady někde? Vicen. System owner. To by tady bylo, myslím, že napsaný nějak. Dobrý. Tohle naklejmujte. Tak, to bude všechno naše. Archeologický naleziště si necháme na taky stream a křižník. Tohle je flotila 3300. S tohle se zatím nehnul, tady má další flotilu, my tady máme 1200 pouze, já potřebuji vybudovat trošku větší flotilu tady ještě. Dobrá, jak to dopadla ta bitva, Charlie přišel o jeden destroyer na té stanici, to byla ta předchozí stanice tady, tak to je nic. Dobrá, hehe, cliffhanger na streamu, pokračování. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte like, nebo třeba komentář napište a já se budu těšit zase na příště. Tak čau.